Portál Protiproud dne 27. září 2022 uveřejnil článek pod titulkem Orbán jasně, Západ podporuje válku, my jsme pro mír, trpaslík sankcionuje obra a spadl do jámy, kterou vykopal jinému. Vlády válečných štváčů začnou padat, ceny mohou být okamžitě o polovinu nižší. Proč to Brusel nechce? Autor článku Václav Danda přináší vyjádření maďarského premiéra k válečnické hysterii elit Evropské unie, které si neumějí poradit s krizí, kterou vyvolali, a po vítězství národní pravice v Itálii se ještě více děsí, že nesmyslně ožebračované národy si vezmou ztracenou suverenitu a věci veřejné zpět do svých rukou. Podle maďarského premiéra Viktora Orbána není žádným překvapením, že v evropských zemích padají vlády. V oblasti energetiky je podle něj Evropa trpaslík a Rusko gigant. Tohle je poprvé, co jsem viděl trpaslíka sankcionovat obra, dodal šéf maďarské vlády. Podtitulek: Orbán vyzval k příměří na Ukrajině. Maďarsko by se mělo připravit na zdlouhavou válku na sousední Ukrajině, prohlásil to v pondělí maďarský premiér Viktor Orbán, který zároveň kritizoval sankce Evropské unie uvalované na Rusko. Informuje o tom agentura Reuters. Orbán, jehož vláda čelí prudce stoupající inflaci a hrozící hospodářské recesi, vyzval k příměří na Ukrajině a uvedl, že protiruské sankce škodí evropské ekonomice. Můžeme říci, že v důsledku sankcí se evropský lid stal chudším a Rusko nepadlo na kolena. Tato zbraň se obrátila proti nám. Evropa si sankcemi střelila do nohy, prohlásil Orbán v parlamentu. Čekáme na odpověď. Celá Evropa čeká na odpověď z Bruselu na to, jak dlouho budeme toto dělat, pokračoval maďarský premiér s tím, že je na čase o sankcích mluvit i se Spojenými státy. Podtitulek: Vlády v Evropě budou padat. Podle Orbána není žádným překvapením, že v evropských zemích padají vlády. Podle Reuters tak narážel na parlamentní volby v Itálii, ve kterých o víkendu zvítězila strana Giorgia Meloniové, která se zřejmě postaví do čela první italské vlády pod vedením krajní pravice od druhé světové války. Maďarský premiér dále uvedl, že jeho vláda bude iniciovat národní konzultace, ve kterých se bude Maďarů ptát na sankce. Tento nástroj Orbán použil, i když se snažil získat domácí podporu pro politiku své strany Fidesz týkající se práv homosexuálů nebo migrace. Orbán vede dlouhodobé spory s Evropskou unií, protože některá jeho politická rozhodnutí vnímá Brusel jako nedemokratická. Maďarsko v současnosti jedná s Evropskou komisí o uvolnění financí z evropských fondů, které byly zablokovány z obav o právní stát, vysvětluje Reuters. Pokud nám bruselští byrokraté nedají tyto peníze, na které má Maďarsko nárok, tak získáme tyto nezbytné fondy z jiných finančních zdrojů, uvedl maďarský premiér s tím, že jeho země začala jednat i s jinými mezinárodními partnery. Podtitulek: Trpaslík sankcionuje obra. Orbán v této souvislosti zveřejnil status na sociální síti, kde se dopady nesmyslných sankcí podrobněji zabýval. Nyní, v roce 2022, bude příčinou hospodářských problémů reakce na rusko-ukrajinskou válku, tedy válečné sankce a následkem toho rostoucí ceny energií. Zvyšování cen energií zvyšuje inflaci v každé zemi. Vysoké ceny energií nejsou způsobeny ekonomickými procesy. Jejich dramatický nárůst byl jednoznačně způsoben sankcemi. Proto za drastickým zvyšováním cen energií není ekonomika, ale politika, přesněji politická rozhodnutí v Bruselu. Cena zemního plynu v dubnu 2022 ve druhém měsíci války byla kolem 100 eur. Před dubnovými maďarskými volbami byla evropská pozice v čele s Německem taková, že sankce by měly být rozumné. Nesmíme zničit evropské hospodářství, takže sankce se nesmí rozšířit na energetiku. Byl to rozumný postoj, protože sankce by měly být vždy uvaleny na hospodářská odvětví, ve kterých jsme silnější než ten, na který chceme sankce uvalit. V oblasti energetiky jsme však my, Evropa,
trpaslíci a Rusko je gigant. Toto je poprvé, co jsem viděl trpaslíka sankcionovat obra. V dubnu jsme se oprávněně domnívali, že navzdory vyšší energetické úrovni se ekonomické podmínky navzdory válce vyvíjejí předvídatelně. Ale v červnu 2022 byly v Bruselu přijaty ekonomické a obchodní sankce, včetně sankce za přepravu ropy. Na stůl se dostaly i sankce za nákup zemního plynu, takže od června 2022 se cena zemního plynu v jednom měsíci zdvojnásobila a za další měsíc ztrojnásobila, jelikož bruselská pravidla spojují cenu elektřiny s cenou plynu, totéž se stalo i na trhu s elektřinou. Podtitulek: Zrušme sankce. Tržní cena elektřiny v Evropě byla v dubnu 2022 100 eur. Dnes se pohybuje mezi 400 až 600 eury. Americké ceny plynu a elektřiny jsou mezi tím zlomkem evropských cen. Řekněme si to na rovinu. Země Evropy dnes platí sankční příplatek za ropu, zemní plyn a elektřinu. Tady v Maďarsku 100% zvýšení cen energií stimuluje okamžitou všeobecnou inflaci mezi 3 až 5%. Jinými slovy, dnešní 3 až 4násobné zvýšení cen energií znamená okamžité 15 až 20% zdražení. V tom dnes žijeme. Řekněme si to na rovinu. Pokud by se sankce zrušily, ceny by okamžitě klesly na polovinu a inflace by se snížila alespoň na polovinu. Bez sankcí by evropské hospodářství opět nabralo sílu a vyhnulo by se hrozící recesi. Tolik celý článek. Nesejdi z ní, silnější je jistota, semele tě slabota, nesejdi z ní. Budou plivat, budou zvát, jiný cesty vnucovat, nesejdi z ní. Mnoho slabých bude stát a za zády se ti smát. Nesejdi z ní, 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 nesejdi z ní. Tou cestou kráčej dál, tu cestou mysli kráčej dál, tu vyvolenou. Přestože mnohý by si přál, přestože mnohý by si přál, vidět tě na sejdi z ní. Většina, co kytá hnůj, vespoč špína navrhuj. Nesejdi z ní. Kolikrát sebe se ptal, jestli ten směr za to stál. Nesejdi z ní. Rovný záda zachoval,
přes nenávist miloval. Nesejdi s ní, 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 nesejdi. Přestože mnohý by si přál,